Já příčinu marazmu naší společnosti vidím primárně v oblasti duchovní. Vidím katastrofální selhání církví, náboženských společností, teologů, filozofů a všech, jejichž posláním je ve společnosti udržovat vědomí, že lidský smysl, lidský život má smysl, který překračuje pouhé trvání života. Namísto toho zvítězila verze, že lidský život je jenom soubor požitků a prožitků, které člověk má aktuálně a o kterých se může přesvědčit, a tudíž se musí soustředit na to, co ty požitky přivádí okamžitě, hned a podobně. To je ta prvotní příčina soustředění na ty hodnoty materiální. Mnozí z vás jsou podnikatelé a víte, že tedy ten zisk je sice potěšení a odměna, ale to, co je primární v podnikání, je tvorba. Je vytváření něčeho nového, co poslouží druhým lidem, a když jim to poslouží dobře, tak přijde odměna v podobě zisku. Ale jestliže ten zisk je primární motivací, no tak většinou se člověk soustředí na to, jak ušulit ty druhé, jak oklamat systém, jak pravidla obejít, jak pravidla zneužít. Čili na prvním místě ta krize je krizí duchovní. Na druhém místě, bych řekl, je nedostatek kultury a vzdělanosti v naší společnosti. Víte, ono to zní tak jako populisticky, ale já nechci tady podkuřovat, ani nemám důvod mistru svěcenému, ale já myslím, že on se té věci dotknul. Co je to kultura a co je to civilizace? My jsme tady kdysi mluvili o Hegelovi a Hegel někde píše, že civilizace je činnost. Že civilizovaný kulturní člověk se od barbara liší tím, že není pasivní, že jedná, koná, tvoří. Barbar sedí na místě a kýve se a dokud teda má potravu a pití a požitky, tak je na místě a nehýbe se a teprve, když mu dojdou, tak si jede obstarat. A pak se zase kýve. Ale existují lidé a existují komunity, které jsou založeny na hodnotě činnosti a tvorby. A kultura, živá kultura, to kulturní dědictví nám slouží proto, aby nás motivovalo k živé tvorbě. Tak to je to, co motivuje celou generaci k tomu, aby byla činná tvořivá. V hudbě, radšej odpustit, mně chybí současná živá muzika, která dokáže pohnout lidma. Posloucháte někdo moderní, současnou, vážnou muziku? Takových lidí jako Šafránu. Kdybych bylo dost, tak naše umění nejenom neskomírá, ale tak z té skupiny lidí, kteří se tomuto věnují, se to přenáší na celou společnost. Protože najednou je vnímáno, že tvořit, jednat, být aktivní, je skutečnou hodnotou. Aby lidé dokázali tvořit hodnotné a potřebné věci, tak potřebují vzdělání. U nás se redukovalo vzdělání na pouhou přípravu na profesi. Ale to není vzdělání, to je učení. A je to důležité a užitečné. Ale vzdělání se týká hodnot, které nás dělají lidmi, které nám pomáhají si uvědomit, proč jsme na světě. A že je to důležité. Těžké selhání vzdělávacího systému je, že nedokáže reprodukovat hodnoty, na kterých stojí naše společnost. Demokratické hodnoty. Spojené státy americké mají obrovský program pod patronací kongresu, který se jmenuje Education for Democracy. A je to, zahrnujete celou Ameriku a setkávají se tam senátoři američtí s obyčejnými učitelkami z nějaké střední školy. A po celé Americe probíhají konference a připravují se a soustředí se, jak reprodukovat hodnoty amerického politického a společenského systému v další generaci. My jsme nechali vyrůst po revoluci generaci, která je absolutně lhostejné. Na jakých hodnotách stojí demokracie, na jakých hodnotách stojí humanitní společnost a podobně. Čili ten základ je tedy v tomto. A ta vyšší patra,
Tam můžeme říci, máme málo biznisu, tedy málo podnikatelů, protože podnikatelé reprezentují podnikavci, kteří si dají švagra na radnici a ten jim přihraje zakázku a oni si říkají podnikatele, ale to přeci není podnikání. Máme málo politiky a máme špatnou reflexi naší vlastní situace v médiích. Všimněte si, nedávno celá veřejnost žila takovými hovadinami, jestli nějaká blondýna nahrála nebo nenahrála a nějaký rozhovor a podobně. Co pak tohle je politika? Ve skutečnosti se krátce předtím projednával v parlamentu zákon o občanský zákoník, zákon, podle kterého, nebo který se dotýká každého občana České republiky, včetně podnikatelů, protože jeho součástí je i obchodní právo. A jediné, když se zeptáte vzdělaných lidí v naší zemi, co o tom vědí, je, že zvíře nebude věc. A to je jediné. V té společnosti neproběhla žádná diskuse o tomto politickém tématu. Žádná. A přitom se to dotýká každého jednotlivce. To znamená, my nemáme politiku. My se zabýváme pseudoproblémy, které nám předhazují politici. Jestli nějaká skupina 5 nebo 6 poslanců udělá tedy nějakou aférku, tak oni jsou teďko ti, kteří určují agendu, o které se diskutuje v médiích. Místo, aby je média ignorovala, protože to je ptákovina, co oni říkají. A bodí si novináře jako na provázku a ti novináři nejsou schopní upozornit, pozor, ve stejné době se v parlamentu projednává zákon, který se bude týkat 100 000 lidí. Já bych řekl, že ta frustrace, kterou z médií jsme měli na začátku 90. let, a to tam byl Dumbrovský a Špaček, prezidentův pozdější ceremoniář, že jsme celý den od rána do večera jednali o důležitých věcech a ve zpravodajství jsme viděli, že tam jeden poslanec prošel skleněnýma dveřma, tedy nevšiml si a prorazil je, a že druhý poslanec tam nad sebou na řečništi otevřel deštník. To byly hlavní zprávy z celodenního jednání, ve kterém se rozhodovalo o budoucnost. To znamená, ta společnost do dneška nemá média, která by dokázala zprostředkovat politickou realitu, nedokáže vést politickou diskusi na skutečná politická témata, ale zabývá se pseudotématy. A dodejme, že tedy politici se samozřejmě přizpůsobují tomu, protože chtějí být zvoleni, tak se přizpůsobují tomu diskursu, který probíhá tedy na veřejnosti a který je tedy pseudopolitický. Máme málo politiky, málo podnikání, málo vzdělání, málo kultury.